It's running. Takže čau lidi, vidíte dalšího dílu Honoru Pančka, já jsem Jakub, to je 18. díl a tady v tom díle jsme se konečně už vrátili z Ruska a jsme už tady ve svém městě, nevím jak se to město jmenuje, to je úplně nepodstatný, ale a je tady hodně změn, co bude teda, protože jsme tady nebyli a Roy umřel, takže se jdeme povídat s Adrianou, to chci vidět, co mi řekne. Ahoj Adriano, jsem zpátky. Hele, tak se vám jestli dám něco řekne teda. Jo, hele, že jsme pomstili Roje, jsem řekl já. Aha, protože mě miloval. A jsme v lásce, cože? Tak to jako není, moc špatně to nebere teda, to vypadá. Hele, a jdeme ještě za Donem, zeptáme se, teď už by nám mohl dát tu práci, ne? Co ti jebe? Jo, on je nasranej, protože jsme to, jo. Protože jsme porazili toho jeho šampiona, OK. Tak to jo. Hele, jdeme ještě tady za, ještě jdeme do gymu, popíráme si se Silverem. Nemůžeme. Ty, tak já nevím, co tady, jo, můžeme jít za tím bratrem, který ho našel, ten Mike, to jsem taky zapomněl. Takže to je prej nějaký týpek, jo, to je můj bratr. Prej, že jsem si toho konečně všimnul. To si děláš srandu, takže on celou dobu byl tady to můj bratr, já myslím, že je to někdo úplně jiný. To je to, jo, maska, já myslím, že je to nějaký divný účes. No takže prostě něco o tom příběhu tam říkají, to ale už my dávno víme. Takže ostrov. Máme porazit nějakýho muže v černém. Hele, tak to jsem si možná měl číst, já jsem to teď... Já jsem si to teď nějak moc nečet. Jo, on mi řekl, kdo zabil tyho otce, OK. Hele, ale ještě si potřebuji zapnout stopy, tak to sorry, já jsem se zapomněl připravit. Takže páně, do toho to budu číst. OK, takže na tom ostrově prý se dostanou jenom ty, co fightí úplně nejvíc. Úplně největší bouchači. Což jsme my teda jako. Takže potřebujeme manažera prý. Takže on si chce trošku vydělat jako. Jo, ale takže tady už je to o popularitě. Říkal, že bez popularity, že můžeme být dobrý fighteri, ale že bez popularity to nemá cenu. A máme jít prý za nějakým Ding Kongem. Takže jdeme za Ding Kongem. Koukneme se. Jo, jinak tady to video natáčím hned v ten den, co jsem vydal to minulý video 17. Protože jste dali těch 50 lajků, co mě zrovna napadlo, že bych tam mohl dát. Hele, máme nový barák. To mě napadlo, že bych tam mohl dát, že když dáte za 50, tak udělám nový video, protože dneska mám trochu čas, takže jsem se rozhodl, že bych to takhle mohl udělat. A dali jste 60 lajků, takže za to vám děkuju. Jestli by to takhle šlo dál, tak to jako by, to je asi jako nevím, to bychom asi o tom mohli ještě promluvit trošku, ale jako libec. Trošku libec, ty vole. Tak, teď jsem vůbec nečet, ale hádám, že říkal prostě něco, co my už dávno víme. Prý něco nejsem. Aha, takže to mám tady podepsat, nebo co? A co já? Mám prej bydlet tady, mám, že můžu si prej i přinést svoji přítelkyni. Ano, můžu. Prej je crazy, ale že ví, co dělá, takže jsme to podepsali. Prej, že to vítězství v Rusku jsme získali slávu, ale že ne moc. Takže teď to bude fakt asi o slávě prostě, takže teď už je to fakt o profesionálním fightění, tak to je úplně super. Teď už to bude fakt hodně zajímavý, někdo tam psal, že to bude teď hodně jiný, což má pravdu, a já jsem to i čekal teda. Jo, hele, dokonce je tady nějaký světový titul. Tyjo, tak já si myslím, že už to za pár dílů skončí to hra, ale jako vypadá to, že ne. Jo, takže takhle. Hulk Hogan. To vypadá jak někdo z toho, z wrestlingu. Ha, tady to je Bruce Lee. Tady to vypadá jak ten, Chuck Norris. Tady to nevím kdo. A tady to vypadá jak taky jeden týpek z toho wrestlingu, tyjo. Ale nevím, kdo to byl. Ale prý s nima nemůžeme fightit, protože ještě nemáme dostatek slávy. Takže se ještě s ním... Jo, hele! O, my jsme od něj dostali tolik peněz, cože?
Takže tady je, kolik dostaneme slávy za co? OK. Za 75%, za 75 slávy dostaneme 750. Jo, počkej, to stojí ale 100. 100 tý slávy, takže to my nemůžeme udělat. My musíme dát party, dáme party. O, hele, takže tam zvedáme ruku. Jako docela na pána, ale chci vidět, kde budou ty hvězdy, jako. Doufám, že se tam někde bude ukazovat, to by byl libec. My už nemůžeme... To si děláš srandu, tak jdeme spát. Jo, my vlastně bydlíme tady. Tak jdeme spát sem. Jo, to je jako takhle, a tady je jako jídlo, OK, OK. Ne, my nemusíme spát, my máme ty poušny, že jo, tak to jdeme vypít. To se nám bude teď hodit, no, krásně. A kde je ta přítelkyně naše, kde je Adriana? Jo, ale ne, tak nic, už jsem myslel, že nám dokonce dal nějaký ty borště a takhle z toho Ruska, ale vypadá to, že ne. Continue. Bam, je to tam, máme 150 a nevím, kde to je, nikde se to neukazuje, tak to je docela jako blbý, to je docela nevymyšlení, tady mohli přidělat něco, nebo já nevím. Ale OK, máme 100, jo, my to vidíme tady. Jo, aby jsme mohli, tak musíme mít ještě 100 slávy. No víc, takže potřebujeme prachy potřebujeme. Takže bych to viděl asi tak, že půjdeme, u toho nemůžeme cvičit, bohužel u Dona. Tak to je docela na nic, ale zkusíme se kouknout ještě tady za Tylerem, jestli nám něco řekne novýho, když jsme tam dlouho nebyli. To si až srandu, takže já už tady jako nic nemůžu dělat nikdy. OK. Tak jo. Takže jdeme pracovat, jdeme do biker campu. A dáme si to za to killčo. Earn some money. Aha, takže prý už to nemůžeme dělat, protože jsme prostě slavný moc na něj. Protože by to nezvlád prostě přežít s takovou kurbou tam bejt, tak prý musíme jít sem, no. A to vůbec není problém, teda jako. Upcoming fight. Jo, ale takže možná to bude tak, že budeme prostě kdykoliv moct to fightit. Že to nebude prostě, že budeme muset čekat nějaký dny, tak to je libec. To, ale teď to bude teda hodně zajímavý, protože ještě do toho musíme... A proč nemůžeme chodit do toho... Proč nemůžeme chodit do toho ultimátního fightu, to jsme přece ještě nedodělali, ne? Jo, dodělali vlastně, že asi úplně. Jo, a teď nám bude jenom prostě říkat nějaký věci, OK. Jdeme do mansion, jdeme se vyspat, nebo vyspat nemusíme se. Jo, jdeme se najíst. Herbal potion, tady je dokonce nějaký kuchař. Jo, on tady má dokonce jídlo, a ono to tady bude přibývat. To si děláš srandu, takže my nemusíme vůbec spát vlastně. My nemusíme dělat nic. Je tady i káva, tak to si dáme. Nice. A musíme jít to, no. Ha, anebo zkusíme natočit ten film. To chci vědět, jak bude vypadat. Protože tam nepíšou přesně, kolik to získá, takže to bude asi na tom, jak to bude dobrý. Jo, my musíme tady porazit někoho, takže to asi bude záležet na tom, jak ho sejmem. No tak to bude easy, protože my ho sejmem, že jo. Takže to dáme takhle. Jo, to možná i záleží na tom, kolik dáme kritiku, nebo tak to je libec, ale to mě teď teda napadlo, to nevím, jestli tak je. Musí dostat na prdel. Potom to bude zajímavý. Jo, takže tady to je jako nějaký film, jo, že my tady, a my jsme spadli. No to je jedno, aspoň to bude trošku reálný, ne? Prosím vás. Zase to tady jako nebudeme přehánět s tím natáčením, jako víme, že to prostě bude stačit. Ne, to by tam asi napsal, kdy na tom takhle nějak záleželo, to je asi jedno. Tady jde jenom o to, aby jsme vyhráli, no a což my vyhrajeme teda. Ale tak co děláš prostě jako už. Ten je tak slabý, že bych ho měl sundat hned, je pravda, že jsem teď necvičil 2 dny. Hej, mi normálně... No jako neprohrajem, ale jestli to prostě jako... Budeme muset jít ještě proti jednomu, tak to mě poser. Tyve, my prohrajem, cože? Ne, dobrý, díky bohu. Easy. Takže minus 40. Do you want to continue fighting or take your prize and leave? Losing any fight will cause you no rewards at all. Aha, no tak to mi měli říct ještě dřív, ne? Tak to mi nedáme už takhle s těmahle. My si ani nemůžeme, no takže musíme.
My si totiž ani nemůžeme vzít ty hápka, protože... 9.49, to si děláš srandu. Tak to je těžký jak prase ten film. Měli jsme si tam dát ten skipa tak, no. To jsme si tam měli dát. My dostaneme prostě na prdel. My nedáme ani ty první dva. Hej, ale tak aspoň je to libový, aspoň máme takhle hodně na výběr. Akorát mě docela jako... Je docela blbý, že... Hele, myslím, že teď to takhle stačí a... Dáme si tam triple punch, zkusíme? Zkusíme? OK, zkusíme, no, když to říkáte. Třeba se nám to podaří a... Pojď ho ještě sejme. Hej, my ho dáme normálně ještě. Pojď, dej ho! Pěkně! Tak jsme ho dali. A... No ale ztratili jsme 50 slávy, dalo by se říct, no. Dál už se nedostaneme totiž, takže já už končím. No aspoň nám to dalo i skill pointy nějaký. Ale jo, je to docela zajímavý, jako docela libec, no. Teď nevím, jestli půjdeme do toho Way of the Turtle, aby jsme potom šli... OK, hej, ale tak to by nám mohlo pomoct i s tím, co máme teď. A co je na... co je tady to vlastně? OK. Takže půjdeme asi sem prostě a budeme tady dávat něco... Asi tady to, dáme si tady to, ať můžeme posilovat víc. Ať se nám to vyplatí prostě posilovat, teď asi to totiž jako moc posilovat nebudeme. Jdeme se kouknout, jestli nám něco dá nějaký hápka. Minus 2 nálada, co děláš srandu, kaviár, kámo? Kaviár? Takže hápka nám nic moc nedá nic, takže musíme jít spát, no, musíme jít spát. Takže jdeme spát. Máme 400, takže nás tady bude už hodně lidí přepadat, bych řekl. I když jako oni vědí teď, jako o co go. Jo, on tady má i tu posilku. Tak počkej, tak to nejdeme spát. O, libec! Ne, počkej. Jdeme... Zkusíme tohle. Musíme zjistit všechno, co nám dává, že jo? Jako já už to můžu logicky trošku odvodit, ale nebudeme se tady webávat, trošku nevím, jako moc, no. Trošku jako nevím, takže teď to je jako box. OK, to je jak nějaký ten pytel tam, co jsme měli. Tady to je normální, to jsme tam měli my. Ty jo, ale to je tanec, ty vole. To je tanec, co tam provádím. Tady to jsme tam měli taky, tady to taky. Tohle taky vlastně. No úplně všechno jsme tam měli, až na tu hrazdu teda. Takže zkusíme hrazdu, ať vidíme, co nám to dává. Dává nám to jenom agilitu a staminu. Což je divný, protože by nám to mělo dávat i sílu teda jako. Trošku podle reálu, ale OK. Nebudu se hádat. OK, to by stačilo. Dáme bench. Asi se musíme hodně namakat, no a potom budeme chodit do těch filmů a rozjebeme to tam úplně celý, tam bylo snad 1500 za první místo nebo kolik. To ale jako to my jsme se asi nedostali jen tak, no. I když toho druhého jsme dali s 50 hápkama. Takže když jsme v tom prvním kole vyhráli a ubral nám třeba jenom 40, tak bychom dali ještě další dva, že jo. Takže jsme dostali už tu druhou výhru. Druhou cenu. A je tam strašně moc možností, takže to zkusíme ještě, že jo. Akorát na to potřebujeme tu slávu a já ji nechci teď moc... Já už chci do toho fightu teda jako no. Bohužel se nemůžu kouknout, jak oni jsou moc dobrý. Takže to jako není moc pěkný. Nemůžu se kouknout, nebo můžu? Můžu vlastně. Tak to se koukneme. Najíst se potřebujeme, takže si dám co? Turkey. A ono to tady přibývá prostě den co den. Co to je za nádheru tohle, kam jsem se to dostal? Do ráje asi. Asi do ráje. Ale teď to dává jaký hápka. To si dáme. Ty hápka teda nějak moc nepotřebujeme teď. A jdeme se kouknout kolik... Teda jak je dobrý, jo to je tady vlastně. 15, 10, 13, OK, tak to asi bude hodně dlouho trvat než... Wow. 2,28. Tak to hádám ne. Tak to se asi spletli, nebo já nevím, tyhle. Show off. Co to bude obnášet tohle? Prej to boostne income. Což je to příjem prostě těch tý slávy. Já bych to viděl tak, že půjdeme cvičit. Mezi tím si doplníme hápka, že jo? A cvičit potřebujeme, takže je to prostě takový dobrý. A dáme si dřepy.
Dáme si třepy a tady asi budu hodně hrát za kamerou, aby jsme nabrali strašně moc té slávy. Já bych to mohl nabírat totiž mimo kameru. A to snad není ani omezený, nebo asi to bude omezený, že budeme muset tý fajtit, takže budeme 350. Co se ti nelíbí? Už tě nebojí cvičit. Takže asi tak. Teď máme i vlastně strašně moc peněz, že si můžeme koupit pro ty steroidy, ale to asi není dobrý v naší pozici. Jestli to teda chápu správně, tak teď prostě už jsme trošku jako viděný, takže kdyby nás viděli nebo zjistili, že máme steroidy, tak asi by to nebylo dobrý, ale tak jako můžeme to zkusit, že jo. Výhoda je to dobrá. A podle mě, kdyby to takhle zbylo, tak by nám i on odmítnul to prodat, nebo by nám něco řekl, že jo, předtím. Nebo by tady vyskočila ta tabulka. No, něco by se určitě stalo, že jo. Tak, teď dáme kliky. Kliky jsme předtím vůbec nedělali, že jo. Ten náš dům snad i zmizel, ne, na té mapě. Hele, a půjdeme za Adrianou, ať se sem přestěhuje, ne? Třeba by ta láska tady potom byla na díl, nebo tak, víš co? By se to vyplatilo. Tak pojďme sem. Chci dát 11.88, pak pojďme za Adrianou a pak půjdeme se najíst. Tak se pojďme najíst. Takže to dodělej, prosím tě, už dej tu staminu. Nějak se to seká, nebo co? Jako nevím, co to je. Jdeme za Adrianou. Jo, náš dům zmizel prostě. Jako kdyby nikdy neexistoval. O, hele. Takže prý s náma bydlet bude, nakonec. Nakonec teda jako řekl, že jo. Takže, hele, už je to dojdilo. Tak to si jede, hele, má tady nějaký růžový deníček, kam si píše všechno o mě, nebo já nevím. Dáme si tohle. A doufám, že mi to tady nebude vyžírat teda, jako jo. To jako zas klid. Zas tak dobře na tom nejsme, bych řekl, jako. Adriano, prosím tě, jo? Tak trošku klídek, jako. Musíme se jít vyspat, protože si se ztratíme ty staty, ale to za to stojí, protože já teď fakt nejsem jistý, jestli tam nebudeme muset zase fightit jako teď. S tím, že buď musíme fightit, anebo jako nic nedostaneme. Což by bylo na nic, že jo? A je to na pohodu, my to ještě teď docvičíme. A půjdeme zkusit to boostování tý slávy. To asi, ale to si nemyslím, že bude fight, to by bylo docela nudný už, jako kdyby to bylo fakt jenom o fighting. Nebo nudný, no, prostě nebylo by to nudný, ale bylo by to docela stejný, takže si myslím, že by to chtěli udělat jinak vývojáři tady naši. Tak, dáme si tohle. Hele, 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 wow. Pěkně to tam sviští. Pé, mrštnej jsem. Tak, OK, dáme si ještě bench na chvíli. Doufám, že to stihnu odkliknout před koncem dne, stihnu, no, to stihnu. Tak, konec. A jdeme nahoru. A jdeme si promluvit tam s týpkem. Ding Kong. Takže zkusíme tohle show off. Jo, takhle, takže to chápu. Jo, takže tady to taky chápu. No a to my nechceme. 750, kámo. Ale ztratil bych 75 fame. A to já jako teď nevím, jestli zrovna chci. I increase daily income. Kámo, tak to chci, takže dáme si tohle. Ježiš, co to dělám? Co to dělám, na co jsem si to přihlásil, ty vole, na nějakou reklamu na opičáka. Opičáka a držím tam nějakou knihu. OK, tak možná proto nám to klesne ta sláva, já myslím, že jako reklama by nám i mohla trošku jako se zvýšit, ale když vidím, jak to vypadá, tak asi ne, no. Tak prej asi ne, jako. Tak by to asi prej nešlo. Co ty, Adriano? Dal bys mi lásku, když jsem tě tady dal dům? Jidoha, jsi v novém domě, máš tady svůj deníček a máš tady medvídka vedle sebe, tak jako zase nedělej tady nějakou nevím co. Shoot the movie, teď nevím, jestli bychom tam měli jít, jestli bychom to dali. Protože myslím, že ne. A budu muset hodně hrát za tu kameru, jinak to asi jako nebude moc zábavný. Takže já bych to udělal takhle. Uděláme to takhle, jo. Dáme si tohle. To se vyplatí, takhle splatit si myslím, jako.
No, a teď dostaneme 285, že jo, za to. Akorát až budeme jen 5 kilo, jo, počkej, že se můžu kouknout. Jo, ale tak to se nám, ale ne, to už ne, to už by se měli strašně málo popularity. A pak už to stojí 800, ty vole, dobrý, no. Dobrý to je teda. Takže máme málo slávy. Aby jsme získali slávu, tak musíme jít throw a party a na to musíme pracovat. Tyjo, to se mi nechce, ale... No, musíme jít pracovat asi. Tak počkej, kde můžeme pracovat ještě, když tak? No, můžeme pracovat jenom tady, anebo u pizzerky. A v pizzerce se nám to nevyplatí, takže musíme jít sem prostě pracovat, no, jdeme pracovat. Musíme vydělat 5 kilo a bude to. No, jenže my musíme jít spát. Každopádně, já myslím, že tady bychom mohli ukončit díl, já děkuji za sledování, tady to byl trošku kratší díl, ale to je úplně jedno. Děkuji za sledování, v dalším díle se těšte, to se i koukněte 100%, protože budu hrát teď hodně za kamerou, aby jsme získali tu slávu a všechno. Schválně se namakám úplně mega, abyste úplně nepoznali, že je to vůbec, že jsem to vůbec byl já. A jo, takže já děkuji za sledování, dejte si nás do Google Plus, sdílet, sub, like. A dejte 50 lajků a možná bude další den další video, ale to uvidíme ještě, jo? Takže děkuji za sledování a čus.